Prezident Petr Pavel v týdnu varoval před podvodníky. Na internetu zneužívají jména a podoby známých osobností k tomu, aby z nich vylákali peníze. A to i s pomocí umělé inteligence. Podle policie takových případů přibývá. Na první pohled video ze sociálních sítí, ve kterém mluví prezident. Ve skutečnosti mu někdo vložil do úst slova, která neřekl. Podobně jako dalším politikům. Máte jedinečnou příležitost zaregistrovat se a vydělávat od 120 tisíc korun měsíčně. S upozorněním na podobné praktiky teď přišel právě Petr Pavel. V poslední době se na něj stále častěji obracejí lidé, kteří uvěřili a o své úspory přišli. V minulosti to bylo na sady hrnců, přikrývky a další věci. Dnes je to s příslibem výhodné investice, ať už do různých fondů, podílových listů, případně do nákupu kryptoměn. Právě tváře ústavních činitelů podvodníci využívají jako lákadlo a značku důvěryhodnosti. Žádám, nevěřte žádným takovým informacím. Nikdo z ústavních činitelů by se nepropůjčil k tomu, aby dělal reklamu nějaké pochybné komerční aktivitě a informace si vždycky ověřujte. Zásadní je ověřovat si původce nabídek. V tom se hlava státu shoduje s policií. Ta doporučuje jít v případě investic cestou ověřených firem. Rovnou bych zjevně vyřadil ty, které jsou až zázračně lákavé, které vám slibují například velmi rychlý zisk v podstatě bez práce. Takové podvody teď vynikají mezi ostatními zločiny v online prostředí. Právě v tom se odehrává už 10% z celkového počtu trestných činů v Česku. Objasněnost a tedy i šance získat peníze zpět je přitom nízká. Tato trestná činnost je velmi často globální a přeshraniční. Objasněnost u případů kyberkriminality je něco mezi 10 a 15%. Zlepšit bezpečnost v Česku v síti a také při nakládání s umělou inteligencí mají dva zákony, které reagují na evropskou legislativu. Takzvaný akt o umělé inteligenci a také úplně nový zákon o kybernetické bezpečnosti. Právě s tím má problém třeba hospodářská komora. Kvůli vysokým finančním dopadům na firmy vyzvala, aby se vůbec neschvaloval. Termín implementace je do poloviny října. Máte společný trh nebo dokonce chcete poskytovat stejný komfort služeb a pak jako si řeknete, ale nám se to zrovna nehodí, no tak pak ta dohoda není naplněná, tam vám hrozí prostě nemalé pokuty. Jsme stáli v nějakých dlouhodobě neměných pozicích, které se příliš neslučovaly. My se pořád snažíme splnit náš cíl mít ke konci roku ten zákon připravený schválený, tak aby od 1.1. mohl být účinný. Záležet ale bude na tom, jak dlouhý bude legislativní proces. Podle úřadu se totiž už teď dá stihnout jen obtížně. Eliška Zálezká, Anina Ortová, Česká televize.